Zabalit pár chlebíčků tak, abychom je donesli domů v pořádku, to není žádná legrace. Stejně jako obložená vejce nebo šunku v aspiku. Tohle umění dokonale ovládají v prodejnách Pramen. Využijeme jejich šikovnosti právě teď o dovolené. Lahůdky z Pramene přijdou hot jako rychlé občerstvení i jako pohoštění pro hosty. Rychlé a bezpracné. Lahůdky jsou z prvotřídních čerstvých surovin, dokonale upravené a dokonce i barevně sladěné. A je jich tolik, že obvykle nevím, co si vybrat.